28 eskimáků žádá o politický azyl. I s kajakama. Ručitel Štěpánka Hilgertová. No, to je teda zamítlo to. 18 tuciů a hutu z Keni. Huh. 18 tuciů a vstupní víza. Huh. Hostitel Karel Černo. No tak to teda, to by se vám líbilo. Zamítnu to. Ty lidi se úplně zblázili. Zamítnu to, a tedy, co to povím, dále. No, zdravstvuj, zdravstvuj. Zdravstvuj. Cože? Как тебя зовут, мальчик? Cože? Cože? Ты не говоришь по-русски? Я уже все забыл. Да-да, то не вади, я умею трошку чешский. Плохо, але трошку умею чешский. Ага. Что бисте яко рачил воде мне, хотел бисте, что потребуете? Я? Я хочу у вас бедляет. Ага, сте яко кто? Я Дедушка Мороз. Ты не знаешь, Дедушка Мороз елку нам принес. Елки лучше нет, что принес там дед. Ага, ну, и вы выпараете, как Санта-Клаус. Нет, это не жидко Санта-Клаус, нет. Санта-Клаус мне собрал кшефты. Не, Санта-Клаус, нет. Ну, правда, выпараете. Ну, але ты, než вам тогда дам някий то повол... Ну, покуд вам его вообще дам, так си мусим выполнить дотазник. Да, дотазник. Дотазник си выполниме? Да, да. Меню. Дед Мороз. Вдělání? Дед Мороз. Поволání? Дед Мороз в поволání. Да. Teda, já musím říct, že ty vaše šance stoupají, dědo, ty šance stoupají. Země původu? Россия. Матичка великорус. Jo, Русак. Да. No těch tady máme jak drzavých brabenců. Ještě v týhle maškaře vás jsem... No to určitě. Haleďte, vy jste nám tady 40 let fušoval Ježíškovi do řemesla. Nie. A ještě se nám tady začnete dostávat. Tak to teda ne. Ne, já nechci fušovat. Co Ježíška, to Ježíška. Já chci jiný kšeft. A co tady hodláte jako dělat? Já chci podnikat. Podnikat, to je ono, Rusáci a podnikat. To je sama mafie, matriošky, podvody. Ne. Oni už chtěli ode mě podvody u vás. Pojišťovna chtěla, abych já dělal na dálnici D1 na ledě v srpnu. Já skazal, ničeho tako. Já chci u vás zasněžovat krkonoše i v létě. Vy potom můžete katat se na kaňkách i na lyžách. No to nezní špatně, to je docela dobrý. Da, navíc mám kšeft u vaší vlády, měl bych zamražovat 13. a 14. platy. Hoš, žádný zmrazování platu, hoš, já jsem státní úředník. Tak podělat ke mně, u mě chladno, ale dobrý kšeft. A jak vy to vlastně zmrazujete? Vy máte na to jaký mašiny nebo? U mě běrla mrazilka. Ukažte. Ne. Smatry. To je co? To je bomba, těpero. Koukáš jak půl prdele z křovy. Ale problém, dědo, je v tom, že u nás v Česku vás ty Rusáky nemáme moc rádi, víte? Da. Protože od vás nic koudyho nepřišlo. Možná takový to učit se. A to skazal tovaryš Lenin. Toho já tože zamrazoval. No, to bylo tak jediný moudrý, co jste teda dokázal, jo? Jinak nic jiného neznám. Ty neznáš, například, ty neznáš, Часи са учешки, ти са ми до сетевки не веду. То не знам, кто то жекал. То сказал маршал Конев в 45-м году на Старомаку. Слышите, вирусаци, висветлите ми, проч ви тари власне хцете бидлет? Так я мам камарады, ти уж тады били, знай то тады. Ми сме доразили с камарадем. Он ми сказал, что тады таки благобит, же мати златый хайзлик. На адресу мой друг зазвонил, отвжела бабичка стара, а жика деду, смотри, и тади тен добитек, русак.
Сусена в 68-м відділав до тромбону. Я уж мам бід лені на чески. Всі біжі. Слухай, як ви то важите, то їдло? Я скушав важить, смажить, п'ять, шецько. А видиш, то жрете так стін зелате, так і тайності. No, víte, proč se vlastně chcete sem nastěhovat? Proč nezůstanete u vás, tam vás mají rádi, jsou na vás zvyklí. Ryby. Stačí, když tady strašíte jednou za rok na Ježíška. Rybiata už mě nechaču. Rybiata chaču Pikachu. Santa Claus, a já nemám kšefty. Já chci u vás začít nový život. No, tak já s tím zkusím něco udělat, ale bydlet máte kde, no, práci máte, ne. Tak snad by to šlo na spokoje. Da, to by bylo dobrý, to. To by bylo dobrý. Sluchaj, što je to za protivný dědek? Váš car batiška tak nasraný. To náš. Náš prezident. Něco jako u vás Putin. A Putin. Ale tenhle, ten se jmenuje Klaus. Ne, Klaus ne. Já nechci u vás, já emigruju do Zimbabwe. Kde Klaus, tam žerete kameny a travu. Já radši Putina vyhnanství na Sibiř. Až budete potřebovat zamrazit dětka, dejte mi vědět. Vy jste určitě poznali, že imigrační úředník je Jan Vančura. O, a jestli jste to nepoznali, tak Dět Maroz byl Zdeněk Kyzer. Ne, tak ono to je, oni jsou docela překvapení. Protože tě maskerně zrichtovali, takže bych tě fakt nepoznal teda. No tak, to mám mě nepoznali třeba taky doma, víš. Parašek Rosák, který dostal 380 někde. Ne, já bych to řekl takhle, víš. Jiný by v tom vypadal jako blbec a já vypadám jako...